Značka With You vám představuje šperky, jež mají jediný cíl. A to mít u sebe stále blízkého člověka. Naše technologie nám dovolují nabízet šperky s otiskem prstu, s vlasy zalitými pryskyřicí a s osobním diamantem vyrobeného z vlasové stříže. Spojte se s novou značkou, která povýšila šperky na umělecké dílo s emocionálním přesahem a získejte unikátní spojení dokonalého designu, moderní technologie a příběhu lásky. With You.